Petr, 24. Rezek Jakub a 28. Daniček Vlastně, který kapitána Musko. Honzo, střelecká forma se vrátila? Nevím, jestli se vrátila, začala snad a jsem rád, že jsem dal po další době dva góly a on, že to pak bude pokračovat. Zdraví, v pořádku? Zdraví zatím drží, přežil jsem první týden přípravy, což jsem minulo nepřežil, takže v tomhle to určitě pozitivní a musím říct, že se cítím dobře a že to snad bude pokračovat takhle. V kostce dnešní zápas jak viděl? Tak dnešní zápas, musím říct, že bylo dobrý počasí, dobře se dýchalo, takže to nám určitě pomohlo, i tráva, hřiště bylo dobrý. Myslím si, že jsme byli hodně aktivní, hodně jsme se nabízeli, že to bylo vidět i na hřišti a z toho pak praměly ty branky a myslím si, že dneska to bylo povedený. Díky za tu čas, zase tady, čau. Taky díky. Stando, je za námi další vítězný zápas, jak bys ho zhodnotil proti slovenskému Dionu? Tak myslím, že jsme ten zápas měli pod kontrolou, že to prakticky bylo asi celý zápas na jednu bránu. Dali jsme 4 góly, škoda, že jsme ze standardky inkasovali, ale je to příprava. Jsme teď v plní zátěži, dost trénujeme, takže ten zápas myslím, že dopadl dobře, nikdo se nezranil, takže asi spokojenost. Ten čtvrtý gól byl excelentní, že? Jo, to Reggio udělal krásně, já myslím, že i celý ten poločas, že prostě na něm vidět ten přehled, když mu jde balón a ví, kde má prostor volný, kam ho sklepnul, takže zatím se adaptoval dobře, dává góly i na tréninku, takže zatím s ním on sám může být spokojený a my mu budeme držet palce, aby mu to takhle padalo dál. Byl to nenechám tak jednoduché, co bylo v té 71. minutě, když dělal pořádek ve vápně? Tak to vyplnulo z předchozího souboje, tam nějaký mladý kluk prostě do mě zajel a tam se to tak vyvinulo, že jsme se dostali do takového ostřejšího souboje, kde on odpadl a chtěl penaltu, ale rozhodčí nepískal a pak to ještě oplácal, takže to bylo takový heslý, ale nic velkého. Stando, díky za to, že se ti daří. Díky. Čau. Filipe, já jsem takový vítací typ. Vítal jsem Kubu dneska, tak vítám i tebe na zpátek v mužstvu. Ahoj. Ahoj a zkus mě zhodnotit dnešní zápas.
Tak myslím si, že jsme šli v prvním polčase, hodně jsme drželi balón, myslím si, že jsme byli lepším týmem, hodně jsme měli zakončení. Honza Kliment dal dva pěkné góly. Bohužel na konci prvního polčasu jsme si nepohlídali standardku, ze které jsme dostali gól. Byl to gól do kabiny, to je vždycky nepříjemné, to se nám nesmí stávat. Druhý poločas si myslím, že to bylo ve stejném režimu, že jsme zase drželi balón, pak jsme dali dva znovu pěkné góly a odvážíme si vítězství 4-1. To se v přípravě vždycky počítá, je to vždycky dobré, když se vyhraje. Je to taková odměna vždycky za tu práci, kterou ten tým udělal za ten týden. Tak tímhle díky za tvůj čas a zdraví. Díky, taky. Čau.